To by bylo moje zaměstnání, jo. Dlouhou dobu, protože jsem na veřejnost nesměl. No, takže na Václaváku visely takový dva plakáty vedle sebe. Havel Nahrad a Viktor Sorba v Tatranbaru. No nebyl, no. Ale na Hradě, co bych tam dělal, co jsem taková. Já bych dělal mluvčího. Ano, tak jedině to bych bral. Pro svýho vnuka, ale ne pro Zemana. Dobrý. Tak a teď si dáme na závěr vlastně skladbu, kterou Káhovec tam skaká, defiluje se svým backlightovou kytarou, protože to je rachot a pecky skaká, to je vždycky rychlejc než všichni ostatní. Maminko, je to v pořádku, ale vy zprsli. Už je.